Ježiši Kriste, to je... Kdo tohle dělal, bože můj? Čus, já jsem Joši Vinika a dneska tady Joši Vinika z Minecraftu a dneska tady máme další videjko z mapy Annoying Ghosts, což je v podstatě mapa, kde chytáme dost otravný duchy a snažíme se je tady prostě vysát do našeho vacuum cleaneru, který tady máme na sádech. Vidíte, jak je prostě super, takový baťůžek, to je topka prostě, hej. A máme z něho takovou krásnou, tu, jak to říct, takovou vysávací trubici, kterou prostě jednoduše můžeme vysát každého ducha. Takže je to opravdu pecka, tato mapa. A osobně teda nevím, jaký byl hodnocení, jakoby, co se týče minulýho dílu, ale mně se ta mapa natolik líbí, že jdu rovnou točit prostě další díl, takže já doufám, že se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude prostě klasicky 800 likeů, tak to bude vážně superový a jdeme se do toho dál vrhnout, takže jdeme se zpátky do baráku, musíme teda jít chytit další duchy, hej ty kráso, co? Ahoj File, chceš... Jestli se chceš účastnit screaming competition, jako závodění ve řvaní. Prej, let's start with a screaming competition, tak prej jo, prej budou bojovat o to, kdo lépe zařve, nebo co to. Let's not have, prej, že ne, nechceme nic takového. OK, I'll go first, prej, já jdu první, tak schválně. To dopadne, hej, už to vidím. To byl jeho řev, by the way. Ten druhej, co schválně. Prej, tomuhle tomu říkáš to řvaní, že to vůbec nebylo strašidelné. What the f? Tohle to byl ten druhý, jo, ten druhý duch. Ježiši. Prej, co to bylo? Sorry, I can hear you over your Patrick Adams of screaming. Já tě nedokážu slyšet. Tohoto. OK. To je... Tady jak řvou, co to sakra? How about stop whispering and start screaming? Teďko pozor, teď bude Phil zase. OK. Počkej, kdo tam to dělá? No, kdo to vymyslel, boha. Can you guys just stop, please stop? Prostě, lidi, přestaňte, hej. Ještě jich v obliče, ty jsou úplně, co to je? Listen. Is there anything we can do? Just make it out, go away. Pej, můžeme udělat cokoliv, abyste odešli? Ne. Ne, neodejdu. Budeme si tady. Budeme tady. Actually, you could challenge us to a scream off. Pej, že ho je mám vyzvat na to, kdo lépe zařve boha. Hey, why would you tell him that? Now we might actually have to go. Teďko budeme muset jít pryč. Přesně tak. Konečně. Scream off, how about just compete to see who can produce the loudest noise? Seems like a fine compromise. OK. Tak uvidíme. Indeed, challenge accepted, takže jo. Jsem zvědavý, co se stane teďko. Ty ksichty jsou hrozný. Alright, Phil, let's do our thing. Alright, dobře, File. Jdeme na to. Tak se na to zvědavej, co se teďko bude dít. Don't worry, I've got a plan to stop them. Hold on, dobře, vydrž. Tak se zvědavej, co se sakra bude dít, hej. Ježišmarja. Helikoptéra! Už zase! Nebo to letadlo, co lítá takhle do kolečka. Prej, it's me. What the f***? Bože můj! How cow, that was extremely loud, so loud in fact that we are now dazed. Můžu vás vysát teďko? Ještě ne. Not listen to them, vacuum them up immediately. Rychle! Billa a Phila musíme teďko momentálně vysát. Come on, I don't like vacuums. Nemám rád vacuumy. OK, první. A ty taky pojď, kamaráde. Please don't, they smell bad. Dělej! Vysaju tě! Mám to! Objective complete! Nice!
What the fuck? What? There's a ghost walking by. Go follow it. Mám ho následovat. What the fuck? Co to sakra? Ne, že ne, ale to mi hrozně připomíná hlas Ollieho. On vždycky dělal takovýhle zvuky. Neříkejte, že ne, lidi, pamatujete si tato? Vždycky dělal taky takovýhle zvuky furt dělal Ollie, si to pamatuju. Můžete mi sakra vysvětlit, kam ten duch sakra jde? On jde na piano, ne? Ne, nejde. Hello, who are you? Ahoj, kdo jsi? Larry the singing ghost. Okay, actually never mind who you, I could care less. Nope, not in the, at least. What the fuck? Wait, to bylo docela divný, okay. Bože můj. Oh dear, I'm sorry, I do apologize, I'll sing you a little song. Ježišmarja, on mi chce zaspívat písničku do hajzlu, copyright bude. Ne, dobrý, jak prej, že zpívat nebude, dobrý. Dám si legraci. Ježišmarja. Ach, bože. Did I hear a yes? Indeed I did, I love songs. Ne. On mi jde zpívat, lidi, já teda více nahlas, jo? What the fuck? My friend Gary is also like a ghost! Ježiš. Vážně takhle bude zpívat, kámo? Every day he gets in the way of my important tasks. Ježiši Kriste, to je... Kdo tohle dělal? Bože můj! Ježiši Maria. And then you need to guess what happened. Ježiši Maria. Ten nejlepší song, co může být bla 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 bla. Ježiši. Hážeme konec? Thank you very much. I really do deserve a standing ovation for that one. Prej, že standing ovation za tohleto, no tak to nikdy v životě, kámo. Nikdy. What are you talking about? It sounded like you were deliberately trying to damage my employee hearing. Prej, že to bylo hrozný, ano. Ne, ty jsi hroznej. Teďko bude určitě nějaká bitka, ne? Hey, that was uncalled for. Přesně tak. Měli bychom ho už vysát, hej. Now we're even. OK. For what? Teďko mi přijde, že to hrozně pomalu tam naskakuje ty titulky. Šup, šup, šup. I don't even remember honestly. You should probably suck him up now. Ha! Jdeme na to, lidi! Šup, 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 jdeme ho vysát. Když... Wait, what? You want me to suck up your friend here? That's pretty weird, dude. Jakže vysát? Ježišmarja. Prej, že jako nemluvil na něj, mluvil na mě samozřejmě. Jeez, you don't have to be so mean about it, just trying to be friendly, goes here, I'm not... OK, no. Jdeme ho radši vysát, Larryho. A bude to jednodušší, jo? Šup! Objective complete, super. Máme dalšího ducha vyřízenýho. Odemkli se nám další dveře. Takže paráda. The attic has now been unlocked. OK. Takže teda jdeme do další zóny. The attic has been opened? You should definitely go ahead there. But the location is probably... Nevím co. Nebudu teďko řešit. Máme jít tudy.
A já teďko vůbec nevím, jestli mám jít tudy. Ne, tudy ne. Tady tudy taky ne. Ty krásu, já vůbec nevím. Tak možná jestli nemám jít nahoru, hej. Etik to bude jakoby... ne sklep, ale... patro, ne? OK. Tady to vypadá hustě. Carpet ghost, stop where you are, random person who has happened... Ghost se poses... Vážně ten duch je v tom koberci? What the fuck? OK, quick vacuum here before he goes to stupid... OK. Jdem ho rychle vysát. Nebo ještě tam musím mít ten... vacuum here? What are you trying to do? Purge me from the attic? Just try, I'm a carpet, you can get me out. He's bluffing, just do it. Udělej to, šup, šup, počkej, jako počkáme, co se ještě bude dít. Ještě to vysávat nebudem, jo? Když tak bychom vysáli ten koberec, no. No počkej, mám to zkusit teda? Haha, you fool. I'm now cleaner, jo, protože je vyčistěný. Ah, bože můj, you will never catch me. Bože můj, protože ho nikdy nechytíme, vej, co, cleanliness make you more powerful? Protože to, že je čistější, ho dělá více silnějším. What the f? Kdo to vymyslel? Yes? Why are you asking? Ano. Proč se ptáš? Teďko o to, že na něj hodíme nějaký bláto, ne? No reason, just wondering what is your stance on stains? What the f? Teďko tomu nerozumím. To bude zajímavý ještě. Stains, carpets hate stains, and as a carpet I hate them too. Nevím, co je sakra stains. To teda fakt jako momentálně nevím. I wonder if the kitchen has something you could use to stain the carpet with, if I were you'd check the pantry in the basement. Okay, tak jo, tak jdeme teda do kuchyně, máme jít teda momentálně do kuchyně. Find a way to capture Carpet Ghost, OK. Máme jít teda momentálně do kuchyně a máme tam sebrat nějaký věci, jenom teda nevím, kde ta kuchyně teď momentálně je. Myslím, že musím jít až dolů. A musíme ji najít někde tady, podle mě. Kuchyně, kuchyně, ta... Tyjo, kde to bylo? Kde byl ten... cápek s tím salámem? Tady, hele. OK, stains máme najít. Takže se momentálně nemůžem. Freezer it's co... Co to tady vidím? Toho tu máme vzít, OK. To pick up the juice in the pantry, right click on the cup. Halo? Je to takhle. OK. You find a bright red liquid. OK, tak jo, tak tím pádem... my tohoto teda na něj nalijeme, na ten koberec. A on bude naštvaný a tím pádem ho budeme moci prostě vysát. Jako, nechápu, kdo to sakra vymýšlel, ale jo, asi to takhle bude fungovat. Bude to opravdu zajímavý. Takže jdeme rychle za ním nahoru. A jdeme ho teda vysát. Bude opravdu sranda, ty krásu, to vysávání koberce. Bože. Tak jo. Jsem tady, nazdar. Co mám dělat, dej? Mám ten red juice. Okay. Sneak on the carpet, aha. Jejda! Duch se jenom ukázal, no way, are you serious? Okay. Nedělej to! Bože můj. Carpet go sniffs? Proč čuchá ten náš duch? By mě zajímalo. Is that red juice? Dang it, I was really hoping to not have the endure or... Mě se to nechce číst, boha. Protože prostě jsem ucítil teda juice, no. I'm done, I don't know what to do. I have lived. Is the carpet ghost alright? He seems pretty distressed. Ah, bože můj, go ahead and suck it up. OK, jdeme ho teda vysát. Tak pojď. Jdu si tě vysát, kamaráde. Šup, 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 vysaj ho. Objective complete! Pecka. Máme to. Takže poslední duch. Evil ghost. Hey, who keeps vacuuming up the ghosts around here? Kdo tady vysává všechny duchy? Can you tell me where the voice came from? I'm in the great room.
room, you gankadanks! Ej, zabijte se spět over the grate. Prejže teda v hlavní místnosti, jo. Alright, what is your guys deal? Can you like stop sucking up germs for one flip-flopping minute? Prejže máme přestat to, vysávat všechny ty duchy. So what, just because you make some money doesn't mean it's okay. I don't know, okay. To nevypadá dobře. Wow! OK. To je velký duch hlavní. V tom baráku. že si spadl ze 30 metrů musel určitě bolet, že? Mr. Evil Ghost, this ghost hunter was being mean. You just can't waltz in here doing stuff like this. Is there something wrong with you? Nothing is wrong with me, maybe something is that wrong with you. Uncalled for. Your fate was uncalled for. You just infuriate me. Your arrogance is just astonishing. Hey, you just dropped my poor ghost hunter from 30 meters. What the fuck? I like flapping my lips up and down and sideways. It just feels so good. Ježíš, má taková konverzace. Bože můj. Mé jméno je Evil Ghost a jsem opravdu moc špatný, zlej. My name is Benedict. Well, then stop listening to Benedict. Don't you know that Benedict is a war criminal? What the fuck? This is the chill hard out, Douglas. Don't listen to him. He probably eats bugs or something. Hey, can I have your vacuum? Okay, my si máme teďko momentálně rozhodnout. Decision. Click to text to say. Choose a side. No, Benedict, já budu samozřejmě vysávat. Come on, that is like so inconvenient. Budu vysávat tady tohle cápka. Give it to me. I guess I'll just have to fight you for it. Uh-oh. Budem bojovat. Já už jsem si to radši zapnul. Tak, pojď sem. OK, máme prej teda přežít nějaký jeho útoky, jo? Pojď sem. Hajzláte. Pojď sem! Makej! OK, počkej. Mám tady nějakýho kamaráda. Pecka. Dělej, pojď sem! Neboj se mě, já ti chci jenom vysát. A kde má ty svoje kamarády? Tady máme kamarády. Šup, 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 šup. Dobrý. Pecka. Další kámoš jeho. Počkej. Teďko můžeme ho dostat. Pojď. Máš 7 sekund. Dělej, 4, 3, 2, 1, vysaj ho, dělej. Tak prej ne. Nestihli jsme ho vysát. Nevadí. To dáme, já tomu věřím. Já musím vysávat tyhle jeho kámoše hlavně, děčko. Dobrý. Kde máme dál? Tady je. Tady máš kámoše dokonce, jo, dalšího zase. Good. Poslední, ne? To bude třetí, poslední. Vysaj ho. Nice. On je furt tamhle v tom rohu, hej. Jak se mračí. Dělej! Kdo tu je dál? Tady máme dalšího. Už je čtvrtý, hej, ale. Jsem očekával ty tři, tak. Ještě další, jo, tak pojď, ale. Ha! Tak, super. Dělej, zapni to!
Poď, poď, poď! Tak prej ne no, ještě jsme ho nevysáleli. Já nevím, jestli na potřetí ho možná vysajem. Je to možný. Budu v to doufat, hej. Pojď, musíme vysávat pořádně. To necháme se doma furt zapnutý. Jinak to jako nevidím. Je ten duch další, šup. Ukaž nějakýho svýho kámoše, tady máme kámoše. Dobrý. Makej, makej. Duchu, dělej! Neboj se mě! Kurde, on má furt následovat asi, nebo já nevím. Tak, super. Je další, tady ve prostřed. Aha, teď tady bude. Kde je? Tady je. Vysaj ho! Dělej. Dělej, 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 dělej. Ještě 3, 2, 1. Počkej, já nevím, jestli ho mám má fláknout nebo nějak tak. Že tady toho, že se takhle točil, že podle mě mu asi nic jako nedělá. Vůbec totálně jako nevím, jestli to dělám správně nebo ne. Ok, hele, další, další, další. Počkej. Mám ho. You've completed your first mission working for No More Ghost Corporation. Here's your first reward. Nic. Já si srandu. That's right, you win absolutely nothing. Vyhrál si úplně nic. Except for the Graduate Association successful, co, nevím co. Bože, ty jsi myslel, že na to zostaneš zaplaceno? Let's time to head back to the garage for a quick break. Dobře no, meet Benedict in the Helivan. Tak jo, jdeme teda za Benedictem, vrátíme se teda zpátky za ním a jdeme to s ním asi oslavit, nebo já jako nevím no, bude to zajímavý, hej. Divnej zvuk. Ale tam je teda naše helikoptéra, tak jdeme za ní. It was out, I think something is up. A nějaký duch? Řek Snuglergu duch? Co to sakra bylo? Co se sakra děje? Co se děje? Začínám se docela bát. Růžovej duch. Aha. Aha. Annoying Ghosts by Electro Breach. Dobře, takže tohle to byla mapa Annoying Ghosts, lidi. Ty kráso, opravdu superová mapa. Fakt superová mapa to byla. Vtipná. Adventure a zároveň taková jako, jak to říct, prostě i ty textury, přesně, ty textury tam byly taky. Fakt to bylo pecka. Thanks for playing. Ty kráso. Mega mapa, fakt mega mapa. A doufám, že bude pokračování, když tam byl teda ten růžový duch. Takže to vypadá, že opravdu možná asi bude pokračování. Ty kráso. OK. Lidi, já myslím, že pro toto videjko to bude asi totálně všechno. Vypadá to, že dál mě to asi nikam nepustí. Pokud jste si užili videjko, nezapomeňte hodit like a napište mi do komentářů, jestli si vám ta mapa líbila nebo ne. A my se vidíme někdy příště zase u dalšího videjka z Minecraftu. Mějte se. Čus.